ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true, but the world is pretty cold. You might need a sweater too. I'ma put a ride on ya, kid from California, trying to make it in life. In school they never taught ya dreams of my own. I've been working from home, I can do it on my own, but sometimes it gets cold like. Vás chci přivítat tohle co pro mě vzácného videa, protože tenhle moment, když už na to koukáte, tak tam mám 100 odběratelů. To si myslím, že je neuvěřitelný úspěch, protože na to, že jsem absolutně neplánoval, že bude nějaký YouTube. Ale stejně mi to pohltilo ve spolupráci s Tomášem právě. A byl jsem hlavně jakoby, nebo to jsem furt, jakoby na Instagramu, že mě baví Instagram fotky a teďkom se střihy z těch videí, což doufám, že o tom víte, že když vyjde nějaký video na YouTube, tak se snažím dělat na Instagram prostě i upoutávky na to video, snažím se, aby to bylo super, aby to bylo prostě poutavý a abyste opravdu fungovali mezi těmahle dvěma platformama, což je teda Instagram a YouTube. Doufám, že se vám to líbí a doufám, že jo, protože pro mě 100 odběratelů už je třeba, já nevím, to pro někoho 100 000 třeba. Pro mě to fakt velký úspěch, jdeme tomu, že tohle je 6. 7. video. Je trapný, že jich je tak málo a sám to ještě nevím, ale ale o tom to je, protože díky tomu, jaká jsem úplně blbej, tak vám se to líbí, takže to mě baví. Byla ze sebe debila. Ne, to mě nebaví, ale berete to prostě jako vtip, to je super. No a tak jsem se rozhodl, že vás vezmu dneska do Přenor. Jsem tu sám, že jsem to se sakramentsky jako nervózní a můžu vám ukázat jeden trail na rozehřátí a druhý trail, který je pro mě hodně, hodně těžký. Je strašně náročný, když jsme tady ve dvou, tak je to jednodušší, protože člověk to pouští a nemusí se bát, jestli se mu to stane, ale už je to pro mě velký hardcore. Hrozně brutální uzavřený zatáčky s kamenama, s kořenama a vším. Tak jsem si řekl, že jakoby, nevím, jestli je to odměna pro vás, ale když je těch 100 odběratelů, tak bych mohl aspoň tohle to sjet a aspoň uvidíte nějaký zlepšení toho, jak na tom kole jezdím, případně furt cítím ještě to rameno s tím žebrem. Ale snažím se to prostě rozhýbávat, tak jak řekl doktor, no tak to drtím, tak drtí kola. Uvidíme, co se vám to bude líbit. Budeme se teďkom rozehřát a uvidíme. Pak půjdeme na ten velký a pak půjdeme na ten hlavní trail a tím bych to asi uzavřel, protože tohle co video nemělo být o tom, jak jenom jezdím, ale hlavně poděkování vám, takový jakoby víc kecání. Třeba mě ještě něco napadne, tak já se ozvu, až ujedeme tenhle ten kousek. Takže oblečeme Helmuta. Dneska jsem si vzal integrálku, brejle, abych
opravdu, než bych spat, tak abych všechno eliminoval. Kouknem na čočku, vypadá, že je čistá. Takže můžeme jít na první trail, který se jmenuje Kámen. Tady ve Všenorech. A už je tady první skuček. Uj. Ty vole, sami vidíte, co to je, ty vole. Tady to je štíř. Brutál. Hop. Ale. Vynáší jako svině. Ty vole. Ty krávo. No. Tak to bychom měli a rozvědět. Nože, první krátkou rozehřívačku máme za sebou. Jako tohle, jestli sem někdy půjdete, já si myslím, že jsou, který na tohle video koukají, že jsou nějaký voca, který to znají, vůbec o to nepochybuji, protože je to tady profláklý jak bejt. Ale i kdybyste nebyli voca, to je jedno, tak doporučuji si dát napřed stejně na rozehřívačku tuhle tu krátkou, ona pokračuje, ale seznámíte se s tím terénem, s tím kamením, sypkým, vlastně tohle je o tom, no, tady, tohle je celý tady o tom, jak, abyste si udělali představu, co to je za traily. No, podle mě je to hrozný masakr. Určitě existují drsnější, každému sedí něco jiného, ale pro mě osobně je tohle to nejdrsnější trail. No a sami jste viděli, klouzlo mi to celkem solidně. Ale je to na základě toho, že ty traily se furt měnějí. Ono prší, fouká vítr, všechno. A je to jiný. Vždycky je to jiný. Vždycky, když jsem tady, tak je to jinak vymletý. Takže prostě klasický freeride. Takže já se vozvu zase na začátku trati. Takže už jsme na vrchu. Dneska máme krásně. Krásně voní les. Úplná paráda. Každopádně patřičný dík. Určitě patří taky Reinhardu, a to ve smyslu dodávání drezů od O'Neillu. Za to mi strašně moc děkuju. Je to další věc, co člověka motivuje, když za sebou má takovýhleho partnera. Za další kolo, díky kterému mám, díky Michalu Hruškovi z Prima kola Beroun, takže za to ti díkám. Tuhle motivaci budu potřebovat ještě víc na to příští rok, protože jsem se rozhodl, že bych chtěl zkusit nějaký závody. Takže jsem na to strašně moc zvědavej, ale je dost možný, že budu vždycky na posledním místě, ale aspoň to zkusím. No, o co jde, přece svět se nezboří, ale
o to větší motivaci budu mít, protože jestli vy mě k tomu budete ještě podporovat, jako třeba, já nevím, jestli znáte Aleše Lamku, kulturistika, fitness, všechno, se tímhle svým týpek zabývá, prýma kluk, měl s sebou teďkom mistrovství České republiky, teďkom je mistr Evropy a taky prostě děkoval za to, že měl neuvěřitelnou podporu vás, odběratelů, diváků, všichni, kteří mu psali na Instagramu i na YouTube. A já to vidím stejně. Takže tímhle si bych vám chtěl poděkovat a jdeme to rychle odjet dolů, tuhle sebevraždu a vozu se zase až dole. Tak, že připnou baťoch. Můžeme jet. Oh, pane bože. Ty krám. Už to začíná. No ty vole. Do prdele. Tak jo. Tak. Jdeme na to po druhý. Tyhle. To se na to blbě nejde, jo? Jak vyháže kolo. Doufám, že to dojedu. Lepší vejskuček.
kurva, fix. Větve, super, ty pošílený ses. Ale, ty vole. Ty vole. Ty králo. Jau. Ty vole. Tak tohle. Je hustý. Ty vole. Už jsem nezvlád. Ty píčo. Pardon. Ty vole. Ještě ten kousek. Jsem tady. Teď vám chci něco ještě rychle ukázat. Bude motivace pro vás. Tohle je hustý. Já si musím sundat helmu. Vode pro vás. Tohle jsou raždy. Obě dvě. Já vím, že to strašně zkresluje, ale ten přímo, co je proti mně, to je schod, který má tak 2 metry. Jo, a tady ten takhle pro kameru na levé straně má tak metřík, ale dal by se relativně sjet. Plus je tady ještě jedna alternativa. A to je někde tady to. To je freeridík, no. Tak se to objíždí. Ale já bych chtěl jednu říct teda, že to, co řeknu, to si dobře zapamatujte. Protože tohle jsem sjel jenom na základě toho. Sám samozřejmě. Že mám 100 odběratelů. To je poděkování vám, že máte vůbec si koule na to koukat. Ale teďkom bych chtěl říct další věc. Až bude 1000 odběratelů, tak se tady sejdem a zkusil bych skočit to, co je na levý straně. Pak, až to skočím, tak za nějaký počet odběratelů bychom skočili do něco obrovský. Doufám, že jsem se tímhle si nenasral do bot a že to tam nenaskáče během týdne. Ale hele, budu tady mít kamarády, domluvím se se všema, že kdybych to náhodou napálil do tohohle z toho stromu listnatýho, který je sakra tvrdý, to vypadá lípu, ale nechci kecat, ne, lípa to nebude. To je jedno, tak abych tady měl okamžitou pomoc, protože až na tohle budu najíždět. Ty vole, to bude strašné. A hovno je i ten dojezd tady. Je to písčitý celý. Což je jako dobrý, že je dopad do měkkýho, že kdybych spál, tak dobrý, sedru se a to, blbě je ten strom tady, ale hned z tohohle vás musí zatočit. Nicméně, slib je slib, takže až tam bude 1000 odběratelů, tak bychom do toho šli. Jo! Tak až teď mi dochází,
potom, co jsem sedl do auta a jedu směr home, že jsem to sjel. Že jsem to sjel sám, že jsem to sjel za vaší podpory, za odměnu, za těch 100 odběratelů. A tady je vidět, jaká motivace za váma stojí. Je to neuvěřitelný, tímhle tím bych vám chtěl strašně moc poděkovat celého srdce z hlouby duše. Jak jsem slíbil, určitě, co se týká, až tam budete těch 1000 odběratelů, tak to tam půjdu normálně jumpnout. Pak se domluvím, co bude dál, protože já si myslím, že nejenom soutěž stačí jakoby za vděkem, ale i to, že vidíte, jak se člověk skutečně motivuje svýma fanouškama. Takže ještě jednou strašně moc díky a doufám, že se příště potkáme u nějakého jiného videa, bez nehod, jezděte v klidu, štěstíčko, lásku, posílám zdravíčko hlavně a jezděte opatrně, nikdy nevíte, co se může stát. Ahoj!